V minulém videu jsme si popsali, jak nás mohou automatické myšlenky ovlivňovat. Přestože pro nás mohou být v danou chvíli velice přesvědčivé, lze se s nimi naučit pracovat. Základním principem takové práce je přiblížení myšlenky blíže realitě, která zpravidla nebývá tak tíživá, jak se může na první pohled zdát. Než se ale s negativními myšlenkami naučíme pracovat přímo v hlavě, je vhodné si to nacvičit s tuškou a papírem. Využijeme k tomu tento pracovní list. Na začátku je dobré si uvědomit, že každá negativní myšlenka vzniká v důsledku nějaké situace, spouštěče. Zde si napište, jaké myšlenky vás v této situaci napadly. Může jich být více. Poté vyberte tu, která pro vás byla či je nejpalčivější a tu zvýrazněte. Do sloupce emocí si napište, jaké emoce vámi zdůrazněnou myšlenku provázely, jak jste se od toho cítili a oznámkujte jako ve škole od jedničky do pětky intenzitu každé z nich. Tento pracovní list je první důležitý krok, který vám pomůže naučit se uchopit a identifikovat automatické negativní myšlenky, v jakých situacích se objevují a jaké emoce je provázely.